Je mi dobře, že jsem teď sama, že jsem se nějak vyléčila z toho, co bylo, nebo se možná ještě stále léčím, takže do vztahu nespěchám. Zažila jsem situaci, kdy jsem opravdu téměř vyhledala pomoc lékařskou. Pochází z umělecké rodiny. Odmala toužila stát se herečkou. Diváci ji znají především jako televizní a filmovou herečku, ale ona má bohaté divadelní zkušenosti. Bulvár jí vytvořil mediální obraz, který ale neodpovídá realitě. Lze s tím bojovat? Co jí v životě nejvíc zlomilo a proč zachraňuje koně? A proč jí lépe v lese a na rybách než v kavárně? I o tom si budu povídat s mým dnešním hostem, Kateřinou Brožovou. Ahoj, Kačko. Ahoj, Rendo. Děkuji za tak krásný úvod. Děkuji. Jak se má Kateřina Brožová momentálně? Momentálně báječně, protože venku svítí sluníčko a zpívají ptáci a moje dcera úspěšně odmaturovala, takže z toho mám obrovskou radost. Takže vlastně fajn. Ty jsi dneska zvolila takový hezký šaty, letní, červeno, bílo, černý, jsou nějaký vlčí máky. Nosíš ráda červenou a výrazný barvy? Já jsem ti chtěla tady slušet ve studiu. Mám ráda ženské oblečení a je v podstatě je jaro, léto, dnes je dokonce letní den, tak jsem zvolila tyhle šaty. Zvolila jsem červenou, kterou normálně nenosím. A to kvůli mě. Vlastně dá se říct trošku symbolicky. Já jsem vlastně, nebo symbolicky, nebyl to záměr, ale tak to vyšlo. Já jsem naposledy byla v jednom studiu, kde jsem měla taky červené šaty a ten rozhovor probíhal velmi pro mě nepříjemně, protože jsem se setkala s Janem Krausem v jeho pořadu a on se ke mně choval nehezky a mám z toho takový nehezký zážitek. A tak jsem to chtěla dnes napravit jinou červenou v jiném studiu s člověkem, kterého mám ráda. No tak to mě těší, když že se k tobě Jan Kraus choval nehezky, jako chtěl ti dát najevo, promiň, že jsi blondýna, nebo že k někomu patříš, nebo jak to pojal, proč to tak bylo? No, asi to bylo aktuální kvůli mému rozchodu, ale proč to tak pojal, to já nevím, to je asi otázka na něj. On to tak někdy má, k některým lidem je neuvěřitelně laskavý a k některým ne, tak asi patřím do té druhé skupiny. No, teď máme dobu lehce po covidovou, rok se vlastně téměř nic nedělo, stála divadla. Co zaměstnávalo tebe? Já musím říct, že to období uteklo neuvěřitelně rychle. A já jsem se teda nenudila ani minutu. Pořád jsem měla co dělat, protože jsem člověk akční. A vlastně jsem se mohla taky věnovat více domácnosti, protože místo, kde bydlím, mám moc ráda a vlastně jsem si ho mohla víc užít. Mohla jsem si víc užít svých pejsků, kteří na mě neustále s láskou čekají. A tak jsem se starala o domov, uklízela a tak dále, řešila věci, na které normálně není čas. A starala jsem se taky víc o koně, nebo pobývala jsem více ve stáji, protože dcerka jezdí na koně, skáče parkour v reprezentaci. A tak jsem měla pořád co dělat. Ale v době covidové mě potkala i jedna velmi smutná záležitost, protože mi odešla maminka. K tomu se ještě vrátíme. Nicméně, ty jsi velmi akční člověk. Možná mediální obraz je jiný, taková princeznička, která o sebe nechává jenom pečovat. Vždyť se na mě podívej. Ale já o tobě dobře vím, že ty jsi velmi pracovitý člověk, nejenom po té profesní stránce divadlo, film, televize, dabing, ale i doma, že si spousta věcí obhospodařuješ sama, nemáš za sebou žádných 20-30 lidí, kteří ti nosí tašky a vidět tě kolikrát s taškama, jak neseš ty nákupy. Možná to by bulvár někdy měl napsat a vyfotit. Pak by třeba všechny věci byly jinak. Asi ano, tak bulvár samozřejmě řeší věci, které se mu dobře prodávají. Dobře prodává se cizí neštěstí, dobře se prodává skandál a tak dále. A tyhle věci je potřeba často vytvořit, mnohdy i uměle. Takže samozřejmě věci každodenní, nebo i věci seriózní, věci pracovní, to už bulvár tolik nezajímá. A je pravda, jak jsi řekl, ano, já jsem člověk, který se
stará o všechno, uklízím, vařím, peču, žehlím, peru, nevím co všechno a snažím se maximálně vytvořit dobré zázemí. Vždycky jsem se o to snažila a starala jsem se taky o své rodiče, když byli naživu a mám to v povaze. Starat se a pečovat. Každá hospodinka to zná, že to zabírá spoustu času a energie, ale já to dělám ráda. No a do toho všechno samozřejmě moje profese a všechny další věci kolem. Takže takhle to je, takhle to mám v životě. Lidi vás, herce, hlavně herečky, berou tak, že jsou to přesně ty princezny, které jsou před tou kamerou v tom divadle a mají kolem sebe veškerý servis, takže si mnozí někteří neumí představit, že taková Kateřina Brožová pere, vaří, uklízí, žehlí, seká trávu u baráku. Leze po kolenou a šťourá z chodníku travičky. Jako opravdu to takhle děláš? Včera večer. 2 hodiny jsem takhle lezla po zemi na zahradě. Ne, já, přitom já nejsem puntičkářka, to ne, ale prostě na to nebyl nějak čas a nějak to víc zarostlo. A máš to tak, že si ty věci ráda jako hospodaříš sama, protože víš, že to uděláš dobře, než se na někoho spolíhat? Já vlastně nevydržím dlouho sedět na jednom místě, i když lenošit umím. Taky moc hezky, to jo, ale vlastně si radši udělám věci sama, pokud na to mám čas a sílu, než abych zvala další lidi do svého soukromí, které si velmi pečlivě střežím. I když samozřejmě ta pomoc je někdy potřeba, občas zahradník samozřejmě zajede. Uklízečka u nás nebyla strašně dlouho. Ty jsi to tady nakousla o tom bulváru. Proč je Kateřina Brožová středobodem, nebo byla často bulváru? Co vlastně, čím vadíš? Protože by si v jiné zemi asi vadit neměla. Tím, že se o tobě vědělo primárně, co děláš, pak až to, promiň, třeba s kým žiješ, ale vždycky se o tobě psalo, nebo vědělo, že pracuješ a velmi pracuješ. No, já to tak v životě mám. Tatínek, když jsem byla malá, odcházela jsem ať do školy, nebo potom později do divadla za prací a tak dále, tak mi vždycky říkal, buď tam co platná. A ta pracovitost je mi prostě dána od malička. Velmi pracovití byli moji rodiče, oba umělci a takhle to u nás prostě chodilo. No. A takže to mi nikdo neumaže a neveme. Ale jak už jsem řekla, bulvár nezajímá to, že si vytvořil krásnou roli na divadle a co zatím všechno stojí, jaký úsilí, jaká práce, nejen tebe samotného, ale i celého okolí a tak dále. A mnohdy se jedná o představení, které není třeba na první dobrou divácky lákavé a o to je to ale lákavější kolikrát pro herce, protože se utká s nějakou velmi zajímavou dramatickou rolí. Jako třeba Ifigenie v Aulidě, kterou jsme dělali před pár lety v divadle na Vinohradech a to je obrovská výzva, kde jsem hrála klitajmestru a například, takže nebo já nevím, někde vystoupíš na koncertě, zpívám, nebo dělám velkou akci, kde i zpívám, i moderuji. A co napíše bulvár? Že jsem měla pěkný výstřih. Ale ne, že jsem odspívala program a jaké to bylo a tak dále. Po premiéře málo kdy napíšou, je to fakt dobrý, přijďte na to, napíšou prostě, co se tam přihodilo, nebo já nevím. Napadá mě, když jsem měla premiéru Maty Hary, nádherná role, velmi těžká v divadle Broadway, tak tam prostě nějaký čuně vyfotilo moment, kdy jsem při choreografii byla rozkročmo směrem k divákům na židli a oni si dali tu práci, že nafotili přímo ten moment, kdy jsem rozkročila ty nohy. A tohle dali prostě na ten titulek. To jsou prostě momenty. Plus další a další situace. Bylo období, se nechci moc rozpovídávat na téma bulváru, protože je to pro mě dost, bych řekla, těžké téma, protože bylo období, kdy jsem opravdu se sbírala ze dna díky tomu, jaké útoky byly na mě vytvářeny a trvalo to několik let, kdy byla Kačka malinká a já jsem opravdu měla velmi těžké období. Soudila jsem se, rozvod, autonehoda, maminčina, mozková příhoda, můj těžký úraz a tak dále. Bylo to velmi složité období. A ten bulvár asi si mě prostě dával, ne-li denně, tak kde byly neuvěřitelné titulky a jako bych šla z jedné černé záležitosti do další a vůbec jsem nechápala, jak se to na mě nabaluje.
Ale přežila jsem to. Co si říká, že co tě nezabije, to tě posílí. Já spíš říkám, ono tě to neposílí, ono to prostě přežiješ a jdeš dál. Takže těžko se k tomu vracet do... Vždycky mi to rozjitří, když se vracím do tohohle nejsložitějšího období. Může to být i tím u některých novinářů, novinářek nebo naopak lidí ze show businessu, kteří závidí tvoji genovou skvělou dispozici, to, že dobře vypadáš, ač s tím prozradím nemusíš nic moc dělat, to některé lidi může naštvat a zároveň, že člověk umí být úspěšný a nepotřebuje to dávat hned na odiv, nepotřebuje to postovat všude, tak možná proto? Víš, my jsme vždycky doma měli smysl pro estetično, ale pokud jsme mluvili o kráse fyzické, mluvili jsme o kráse, která by měla být oduševnělá, to znamená, že by měla vycházet zevnitř. A pokud je té osobě, té ženě dáno ještě to, že vypadá dobře od Pána Boha, prostě ještě ta fyzická krása, tak je to dokonalé spojení. Takže mně se vlastně o té fyzické kráse nebo o tom, jak člověk vypadá, vždycky těžko mluvilo, protože je to velmi subjektivní pocit a vnímání a tak dále. A hlavně to nikdy pro mě neznamenalo jenom to. Pro mě byla práce, prosadit se ve své profesi, uznání, to, že jsem dobrá, to, že lidi na mě rádi chodí, že mě rádi vidí, to, že mě obsazují, to, že se utkávám s další a další prací, to pro mě bylo vždycky prioritní. A to, že k tomu třeba i dobře vypadám a trošku tomu napomůžu jako každá žena, to znamená, že se upravím, když jdu do města, nepřijdu v teplákách a s mastnými vlasy, to je prostě mi dáno od narození, takhle jsem byla vychovaná. A můžu jenom říct, že z mé zkušenosti, že jsem vždycky musela víc dokazovat, že umím, než třeba, řekněme, jiná kolegyně, která byla takzvaně zajímavá. Dobře, a teď mi dovol takovou osobní otázku. Samozřejmě bulvárem prošlo ledacos, někteří tvoji partneři. Neříkej mně, že atraktivní žena tvého typu netouží poznat, potkat opravdu chlapa do života. Jak by měl vypadat, co by měl mít, protože tobě pořád někdo podsouvá z vyjádření, který si kdysi řekla možná v nešťastné souvislosti, ale co tě u těch mužů musí zaujmout, aby jsi si řekla, s tím bych chtěla zestárnout? Zatím se takový asi nenašel, ale... Ale našel, samozřejmě, že se našli, ale pak člověk prostě zjistí, že ta totální zamilovanost, protože já se umím zamilovat tak strašně moc, že nevidím napravo, nalevo. A myslím si, že to tak i má být, protože kalkulovat od začátku ve vztahu je prostě špatně. Nicméně určité signalizace se jistě objevují, ale člověk je buď zaznamená nebo nezaznamená. Já jsem je nezaznamenávala. A já jsem tak strašně toužila potom mít úplnou rodinu od začátku, protože sama, jak jsem říkala, jsem vyrostla jako jedináček, sice v rodině, kde se mý rodiče nerozvedli, ale nebylo k tomu daleko. A když vyprávím o svém dětství, tak byť jsem svoje rodiče nesmírně milovala a nikdy bych na ně nedala dopustit, tak bohužel musím připustit, že to nebylo vždycky idylické a že jsem byla v situacích, kdy jsem rodiče prosila, aby se nerozváděli, kdy jsem zažívala doma křiky a divoké situace, protože rodiče oba hodně pracovali a táta si to možná někdy nosil domů, ale nechci to už rozebírat, prostě z úcty ke svým rodičům. Takže já jsem strašně toužila potom mít ideální rodinu s tím princem, co si pro mě přijede na bílém koni a budeme mít spoustu dětí a budeme šťastní. Což se prostě v tom životě ne vždycky úplně podaří. No. A bílýho koně máš, takže ještě... Bílýho koně mám. Potom jsem toužila celý život, abych mohla mít svého koně, tak to se mi potom v mém vyšším věku splnilo. A naštěstí mám takového bílého koně. A máme koní víc, a takže u koní se taky nabíjí. S tím rodinným zázemím to úplně nevyšlo, ale mám
to, co se mi podařilo úplně nejvíc. Když se mě někdo zeptá, co se mi podařilo nejvíc, tak jednoznačně moje skvělá dcera. Takže mám úžasnou dceru. Bohužel jsem jí nedokázala pořídit sourozence. Já jsem si strašně přála, aby měla sourozence, aby nebyla sama jako já, protože pak jsou situace v životě, kdy řešíš ty méně veselé věci, jako jsou nemoci rodičů a tak, a vlastně jsi na to úplně sám. Hmm. A to je potom ještě téma, který by vydalo určitě na dalších několik těchto pořadů, tím tě nechci zatěžovat. Prostě se nepodařily úplně věci, které se podařit měly, a taky jsem zažila boje, rozvod, následné boje s ex-manželem, ale jsem šťastná za to, že dnes máme fantastické vztahy. Mm. Přeboleli jsme ty roky, které bolely po tom rozchodu, a já si vyčítám spoustu věcí taky, protože člověk je svého času hodně zatvrzelý a paličatý a nevidí a řeší často svoje ego, to platí u nás všech. Ale s odstupem času zjistí, že to je vlastně zbytečný a že se třeba mohl domluvit jinak, ale souvisí to taky s věkem a zkušeností, že vlastně zjistí, že ten čas tak strašně letí a je potřeba si užívat dobrý vztahy a pokud možno je se snažit budovat, protože není nic silnějšího na světě než vztahy. Proto jsme lidi, abychom si jich vážili, proto máme cit, proto nežijeme jenom jako zvířata, i když mnohdy ta zvířecí říše je rozumnější než my, proto ji vyhledávám. Jsem šťastná, že žiju tak, jak žiju. Je mi dobře, že jsem teď sama, že jsem se nějak vyléčila z toho, co bylo, nebo se možná ještě stále léčím, takže do vztahu nespěchám. A pokud, zase jsem fatalistka, pokud mě má potkat nějaká radost v podobě krásného vztahu, velké lásky a dalšího společného života s nějakým budoucím partnerem na takové vzájemném napojení lásky a porozumění, abychom spolu dokázali zestárnout, tak to bych si moc přála. Ale zároveň si strašně vážím toho, co je. A znovu se vrátím k ex-manželovi, že se z nás stali kamarádi a jsme tady pro naši dceru a vlastně ji vytváříme, byť s odstupem času, ale myslím, že krásný rodinný zázemí i tak. Ty jsi od začátku 90. let byla členkou a postupně i hostující členkou v divadle na Vinohradech. Divadlo na Vinohradech je vysoký level, to opravdu divadlo na úrovně vždycky bylo. Tak přeci jenom pochází-li někdo z takového uměleckého prostředí nebo funguje tam, tak to není málo. Tak ty jsi tady říkala, že jsi pořád musela něco dokazovat. Proč? No, slýchala jsem to tak, že když se člověk na mě poprvé podíval, aniž by mě třeba znal, tak nejdřív řešil to, jak vypadám. No, tak vysoká, štíhlá, pěkná mladá blondýna, no, tak řekněme na první dobrou nějaké typové zařazení. Takže až když jsem předvedla, co umím, tak teprve potom mě mohli hodnotit. No. To tak zní divně, ale takhle to vlastně bylo. Nicméně, já jsem měla obrovské štěstí, že jsem vlastně už ve třetím ročníku dostala možnost hostovat v divadle na Vinohradech ve hře Léto z Noantu režiséra Jana Nováka, kde jsem hrála po boku fantastických herců, ke kterým jsem vzhlížela, jako byla Jiřinka Jirásková, potom pozdější ředitelka divadla, která mě přijímala, nebo Viktor Price, který byl mým ročníkovým profesorem. A tak si mě tam pak nechali. No. Takže měla jsem opravdu kliku, protože v té době zůstat v Praze a ještě v tak prestižním divadle, které jako prestižní vnímám dodnes, tak to byla velká klika. Ty jsi v divadle na Vinohradech nejenom hrála, hraješ, ale zrovna v jednom představení si utrpěla takový ošklivý pád s Vaškem Vidrou. Hmm. Který se stal při premiéře, pokud vím, a přesto všechno, že jste spadli asi ze 3 metrů a docela jste se pomlátili, tak jste tu hru dohráli. Kde se bere v herci síla, že si způsobí poměrně zásadní zranění a oklepe se a jde to dohrát? Každý herec ti určitě řekl, že jeviště je prostě magický prostor, který dává člověku v tu chvíli toho představení zapomenout na všechny bolístky, které si tam přinášíme, protože každý z nás herců je zároveň i normální člověk,
s normálním životem, normálními bolestmi, strastmi, úrazy, nemocemi, já nevím čím vším. A je to zkrátka zvláštní, že přijdeš do divadla, je ti špatně, já nevím, něco tě hrozně bolí, anebo zažiješ nějaký strašný trauma, ale jdeš na jeviště a jdeš hrát třeba komedii. A musíš to nechat někde před divadlem. A ten mozek přepne, že si to vlastně... A ten mozek prostě přepne, no. Já si pamatuju, že jsme před, já nevím, 4 lety, už to je díl, před 4 roky zkoušeli jsme komedii, Když ptáčka lapají v divadle na Vinohradech, a mě v té době odcházel táta. Takže vlastně jsem jezdila do nemocnice a viděla tatínka v tom šíleným, zuboženým nemocným stavu a zároveň jsem jezdila do divadla zkoušet komedii. Takže a pak jsme měli premiéru a hráli jsme a tak. A tak jdeš na jeviště a všechny tyhle věci necháváš stranu. No. A diváci si mysleli, že to k tomu patří, že jo? No, v podstatě asi. Tahle věc, která se stala, byla při premiéře hry, kterou jsem tady zmiňovala, Ifigenie v Aulidě, kde jsme vlastně s Vaškem Vidrou hráli pár. On hrál Agamemnona, já jsem hrála Klytajmestru. A v té jedné stěžejní situaci jsme poodešli dovnitř té dekorace a byli jsme teda nohama v nějakém 2,5 metru asi výšky, to znamená hlavou ještě mnohem výš. A v tu chvíli mě Vašek popad za ruku a vlastně mě, takhle to bylo naskoušeno, potáhl vlastně dopředu na kraj té dekorace, jenom asi v tom náboji té premiéry asi to Vaškovi úplně nevyšlo. A tak, jak mě držela za tu ruku, tak prostě jsme spadli. Spadli jsme opravdu po hlavě dolů do tmy na jeviště a děkuji znovu Pánu Bohu, který při mě z toho stál už po několikáté při mých různých stěžejních životních situacích, že teda jsme to za prvé přežili, za druhé jsme to přežili bez nějakých následků. Myslím, že měl Vašek těžký otřes mozku, nebo nějak tak to vypadalo. Každopádně měl putující hematom potom v dalších týdnech. Byl bezvědomý podle mě v určitou chvíli. Já jsem spadla na kolena a na hlavu a ruku jsem nechala pod ním. Nějak tak jsme to zjistili. Vím, že mě ruka strašně bolela a pak jsme zjistili, že mám tento prst vyhozený z kloubu. A jenomže na co jsem myslela v tu chvíli? My jsme dopadli. Teď ti po nějaké chvíli dojde teda, že co se stalo? A první, co mě proběhlo hlavou, bylo, my jsme zkazili premiéru. A teď jsem jenom slyšela chrčet Vaška, něco jako nesrozumitelné slova z něj šly. Tak pak jsem se rozkoukala, tak ať dá někdo oponu dolů, ať můžeme něco říct, tak potom konečně šla opona dolů. V sále bylo hrobový ticho. Pak jsem jenom vnímala, že teda přiběhli lidi a začali nás nějak dávat dokupy. Potom se Vašek probral a zkrátím to, ať to tady nedramatizuju, někdo mě popad za ruce a měla jsem dlouhý rukavice a šaty, tak jsem jenom slyšela, jak mě cítila, jak mě někdo přidržel a někdo udělal křup a narovnal mi ten prst. V tu chvíli totiž shodou okolností byl v hledišti primář traumatologie z Motola, takže ten mi pomohl. Ale to jsem v tu chvíli nevnímala. Vašek se probral a někdo říká, co žijete, nebo jste schopný hrát tam po nějakých, já nevím ani jak dlouho to bylo, 10-15 minut možná. My jsme to dohráli. My jsme se vrátili s Vaškem zpátky na místo činu do té dekorace a vzali jsme to s tím rozběhem a dohráli jsme to do konce. A až vlastně při děkovačce, při standing ovation jsem zaznamenala, že mě crčí z kolene krev a klepe se mi ruka a nevím co a Vašek taky nějak v tranzu jako při, a tak, no, tak pak jsem. Ty jsi prožila tuhle věc, pak ještě jednu zkušenost, pak svoji velkou nehodu, při které taky jsi stále všichni svatý při tobě. To teda. Věříš v osud? Ano, jsem fatalistka, rozhodně. Nebo tak řekněme do značné míry. Myslím si, že náš život ovlivňují určité stěžejní velké situace, ale spousta dalších věcí se děje, protože se do nich nějak nanavigujeme sami. Ty jsi to tady taky už takzvaně nakousla,
Tvoje rodiče, maminka byla prima balerina, Jelena Koraleská, tatínek byl houslový virtuos, Zdeněk Brož. Takže odtud vycházela vlastně tvoje jako snaha a touha od mala stát se herečkou? No, vlastně to prostředí mě samozřejmě formovalo. Já jsem byla jako holčička hrozně stylivá. A myslím, že určitá tréma mě provázela, možná i provází po celý život, byť to tak nemusí máš vypadat. Trému? Ano, při premiérách vždycky. Jsou situace, kdy jsem fakt rozechvělá i v normálním běžným životě a režimu, myslím pracovním, ale samozřejmě i osobním. Jsem velmi citlivý člověk a myslím si, že i proto jsem třeba přes to, že ta možnost tehdy byla, jsem vlastně nechtěla se pustit do nějakého hraní, ať už divadla nebo před kamerou, jako malá holka. Nevyhledávala jsem to. Myslím, že jsem si pamatuju přesně, kdy byla nějaká možnost jít na nějakou takovou casting, jak se říká dnes, tak tehdy jsem tam nešla, protože jsem se styděla. Až postupem času jsem vlastně s tím začala pracovat. A já jsem byla vychovaná jako holka i kluk dohromady, protože jsem jedináček. Mí rodiče bohužel přišli o své první dítě, byl to syn. Ještě než jsi se narodila. Ještě než jsem se narodila, bohužel zemřel, když mu bylo půl roku. Takže rodiče potom soustředili asi veškerou pozornost na mě a jedináček se říká, že je rozmazlený a tak, ale není to tak. Ta pozornost je na něj soustředěná v tom dobrém i zlém, ve smyslu jak starosti, tak radosti a tak dále. Prostě si to odbývá ten člověk sám. A i si myslím, že se z toho do nějaké míry rekrutuje takové to samotářství nebo jistá osamělost, která vlastně, nebo mluvím z vlastní zkušenosti, že mě tak nějak životem do nějaké míry provází. Ale byla jsem vychovaná jako kluk a holka, takže maminka spíš to divadlo a to město a tak. A můj tatínek miloval přírodu, zahradničil, rybařil, miloval les a tu samotu té přírody a k tomu mě vlastně vedl táta. Takže jak ty práce na zahradě, ale tak ta rybařina, houbaření, to všechno mě vlastně do určitého věku strašně táhlo. Takže jsem koketovala i s nějakou veterinou nebo prostě péčí o zvířata. Začala jsem jezdit na koně jako osmiletá holka. Ale to prostředí profesní mě formovalo, takže moje kroky nakonec po gymnáziu vedly na divadelní fakultu. Takhle ale na ryby a do lesa asi nejezdíš, jo? No jasně, že ne. Takhle to je moje městská, taková civilní uniforma, ale já jsem šťastná v lese a u řeky, u vody prostě a na louce, tepláky. Radši než v kavárně, na párty, na večírcích? No to absolutně. Samozřejmě mám ráda taky společnost, mám ráda lidi, ale já jsem už trošku zralejší kousek, takže jsem zažila různé věci. A i vlastně, když jsme zmiňovali ty média a tisk, tak já jsem kdysi byla strašně otevřená všemu a všem. A vždycky jsem si myslela, že když já mám srdce na dlani, takže i ti ostatní mají srdce na dlani. A že když já se hezky chovám k lidem, takže i lidi se ke mně přece budou hezky chovat, protože jsme všichni stejní. To je naivita, co? Absolutně naivní jsem byla, takže jsem docela brzy pochopila, že lidi jsou různí, vnímání lidí je různé, citovost lidí je různá a i ta dobrosrdečnost a povaha je velmi různá. Takže já jsem zažila období, které jsem tady naťukla v souvislosti s bulvárem, že po těch několika letech opravdového linče, troufám si to tak říct, jsem se uzavřela. A vlastně jsem fakt hledala útěchu v té přírodě absolutní, proto taky žiju mimo město a vlastně jsem začala mít strach z lidí. A neříkám, že to bylo úplně, začalo být patologický, ale já jsem fakt, těžko se to takhle v několika větách vysvětlí, ale byl to svým způsobem boj o přežití. Zažila jsem situaci, kde jsem opravdu téměř vyhledala pomoc lékařskou, ale řekla jsem si, že ne. A jediným nábojem byla moje dcera tehdy.
proto jsem si řekla, že tady žiju, proto jsem si jistá, že mě tady po té mé autonehodě těžké Pán Bůh nechal a to mě pomáhalo žít dál. Ale to neznamená, že nezajdu ráda do společnosti, že samozřejmě jako každá žena se ráda upravím a zajdu někam na nějakou akci. Ale prioritně je to jeviště, je to moderování, zpívání, co se týká společenského života, takže je to vlastně profesní záležitost. Ale to moje já se potřebuje nutně nabíjet a žít v přírodě a být se zvířaty. Tak tam jsem prostě nejuvolněnější a nejšťastnější. Na co se těšíš nejvíc, ať už soukromě nebo pracovně? A co tě teď momentálně nejvíc zaměstnává? Moje dcera by se na mě zlobila, ale já se těším na vnoučata. Neboj, nespěchám na to, ale až to jednou přijde, tak se na to hrozně těším, protože mám děti ráda a splní se mi třeba ta velká rodina tímto způsobem. Ale já se teď hrozně těším na to, že pojedeme zase na závody s koňmi, budu držet kačce palce, tak jako jí pořád držím palce, že si budu užívat léta v naší krásné zemi, protože naší zem miluju, máme tady nádherný přírodní scenérie a na to se zase těším, že pojedu k vodě, pojedu na Orlík na ryby a já už jsem teda na rybách byla, už mám i úlovky. A tak se těším, že si to budu užívat, až porostou houby, že půjdu na houby ale taky, abych se konečně mohla radovat z nějaké práce, protože ten covid byl přeci jen hodně dlouhý, tak se těším, že začnem zase hrát divadlo a že budu jezdit zase na koncerty, že budu hrát a zpívat, že budu točit. Pevně doufám, že přijde nějaká krásná práce, protože teď momentálně netočím nic. A tak, že se svět zase vrátí do svých kolejí, ale že budeme k sobě ohleduplnější, že si budeme víc sebe navzájem vážit a že si budeme víc vážit toho, v jakým prostředí žijeme, protože si myslím přes všechny úskalí a hrůzy, které nás v tom covidu potkaly, že myslím si, že to mohlo vést k tomu, abychom se na chvíli zastavili a zamysleli se nad tím, jak vlastně žijeme, jak strašně spotřebně žijeme, jak plundrujeme přírodu. A pracovně tak, na co se těšíš, kromě toho? Čekají mě brzy jeden takový moc zajímavý projekt, který teď nemůžu ho říkat nahlas, taky s tebou. Mm-hmm. Čeká mě někdy za týden charitativní koncert, který děláme už několik let v Ústí nad Labem. Čekají mě ale taky na podzim věci, které jsem si vymyslela sama, nebo které si snažím zorganizovat sama, protože já jsem v době covidu, abych se nenudila, já jsem si založila společnost, takže ze mě je prosím pěkně od ledna nově paní podnikatelka. Ovšem v oblasti mého oboru, to znamená kultury, založila jsem uměleckou agenturu, už mám za sebou dva krásné projekty na zámku Mělník, kde jsem připravila jeden takový zábavný hudební projekt ve sklepě, kde hráli skvělí kolegové, cymbál, ale taky housle, Pavel Šporcl a tak dále, a tak dále. To jsou krásný plány. Já ti přeju hlavně, aby všechny vyšly, aby bylo zdraví, protože to je to nejdůležitější. Děkuju, nápodobně. Aby bylo štěstí, aby se objevil ten princ i klidně bez koně. Kuň už je. A když přivede druhýho, tak to nevadí. O toho se postaráte. Hlavně by byl hodnej. A hlavně, aby ti zůstala ta síla a ten nadhled, protože přesto všecko, co jsi prožila, tak mám pocit, že pořád máš nadhled. A je s tebou občas velká legrace, někdy neprezentovatelná, ale o to lepší. Prostě klasická, promiň, blondýna, ovšem inteligentní. No, děkuji. Kačko, já jsem rád, že jsi přišla. Děkuji za upřímnost, za vstřícnost. Děkuji. A ať se daří. Já moc děkuji, Rendo, za pozvání a vážím si toho, že jsem dostala prostor mluvit o věcech, které jsou pro mě třeba i bolavé a věř mi, že bych na to, na různá témata mohla mluvit ještě hodně, hodně dlouho. Tak někdy příště. No určitě. Děkuji ti. Mějte se krásně a krásné léto přeju. Náš dnešní host Kateřina Brožová.